Takže čaute a vítejte u mého nejnovšího GoPro tipu. Dneska si řekneme, jestli je vůbec vhodné si kupovat stativový držák pro GoPro, když je to akční kamera a používá se to na akční věci. Ale jak už taky dobře víte, tak GoPro se používá třeba na timelapse. Timelapse nemůžete udělat ze své hlavy, protože by to vypadalo fakt hnusně. Tak na to je dobrý stativ. Takže podle mě je dobrá věc stativový držák pro GoPro, ale určitě se vám to hodí. Tak tahle se to normálně našroubujete na to a máte to na stativu. Takže díky, že jste zhlédli tento GoPro tip, doufám, že se vám líbil a pro více GoPro tipů a jiných videí, tedy zanechte odběr, že čau.